dělala taky něco takového, ne? Nebo se podílela na něčem? No tak ona se věnovala nějaký čas kapele jako no, manažerka. Ale... Jako manažer. No tak to je dost silnej vliv, že jo. No ne, ale jestli třeba ty uplatňuješ nějaký ty zvyklosti z té doby při stolování doma nebo tak, nebo ne? No, já bych řekl, že v normálním životě, žiju civilní život. Civilní, moderní. A teprve na jevišti se proměním v toho entertainera 30. let, řekněme. No a na druhou stranu ono, ale to má pořád ohromný úspěch, že jo? Tady nic jiného takového není. Je. No, není to tak. Jsou tady kapely, které se snaží jako dělat to. Jo, ale nemají zatím jako takový renomé, že jo? A taky nemají tu tradici. Vy už máte i tu tradici. Tak 20 let aktuální kapela už. A fakt je, že to obsazení se skoro nemění. To máš pravdu, že jenom tak jako občas se stalo, že jsme museli zkrátka nějaký post vyměnit, ale v zásadě já jsem šťasten, že vlastně ta formace je neměnná, protože můžeme koncepčně pracovat na té interpretaci. No dobře, a kolik má členů Melody Makers? Tak 14, já jsem 15. 15, no, což u kapely je ohromný množství. Na muzikantskou povahu potom vele ohromný, na to udržet. Ne, tak ta naše kapela, to je dar, my fakt se máme rádi a je to úžasné. No dobře, ale pak... No tak počkej, tak chlapci, já se omlouvám, ale já jsem prostě... Tak kdyby byl víc času, jak jsme to mohli secvičit společně, no. Tak to je... Tak mám. A chceš to nějakou víc? No, tak já si to nějak, já to musím... Dobře. No ne, tak to je zajímavé, že ty, tak jak si člověk by typoval, že budeš takový konzervativní a ty na druhou stranu schutí do toho hra. Tak konzervativní jsem, ale zároveň jsem částečně hokejista, takže... Jo, takhle, no. Čili jako jsi si chtěl přece jenom. Teď si dělal Lišku Bystroušku, že jo, v Brně. To je, ne v Brně, já jsem ji dělal tady v Praze. Tady? No, jo, já myslím, že jsi dělal v Brně. V Brně ty jsi studoval, tak já myslím, že jsi pořád jaksi věrnej Brně. V Brně jsem pár reží dělal taky. V opeře brněnské, ale Bystroušku jsem dělal tady v tady? Praze. Tady, no. Jo, národním. Národním. No tak ty jsi režisér Národního divadla, přitom si hraješ na tohle swingovýho frajírka. Jako. Ne, já jsem swingový frajírek, který si hraje na režiséra Národního divadla. Jo, to je to. Ale tvoje partnerka má pro to pochopení, ona je taky taková swingová, víš? Myslíš? Nevím, já jsem to čet, já nemám jiný informace než z nějakých zdrojů takových, který o tobě píšou. Tak já se jí zeptám, jo. Já teda, jo. No. A kdo na tom má takovou zásluhu, že i ty lidi jsou pořád stejní v té kapele? Skoro, jako většina, no, teda, tak v podstatě my jsme, vlastně příští rok budeme mít 20 let výročí Melody Makers, že no. To je ta moje aktuální kapela. To vždycky vypadá dobře, když umělec... Jo, ne, to... nech to tak. Ne, tak já mám pocit, že to máš trošku špatně. Jo. Jako ty budeš dělat, že neumím ani nastavit mikrofon už. Já jsem chtěl říct, že to vypadá vždycky dobře, když umělec na jeviště ještě přeladí svůj nástroj. Ono to vypadá, že to umí, že je to kus odbornosti, no. Tady řekli, že mě řekli, že můžu kroutit tímhle tím knoflíkem. A skutečně není napojen na žádnou strunu. Přátelé, já teda se omlouvám, ale bude to jako umělecká píseň, jo. My budeme jenom rádi, dlouho to tu nebylo. Jo. Zaspívám vám píseň, která vás, věřím, potěší. O síře lodíke, ne, to ne, samozřejmě ne, to by vás zničil, ne, to je zábavný. Ale začal, že mě hned příjemně smutnost. Já ti potom dám, jako až to skončí, tak já jsem 57 slok, my jsou pěkný docela. Tak můžu teď, já začnu jinou samozřejmě. S trenérem. No, ale vy jste nějak vyměnila trenéra, že jo? No, mám teďka rok a půl, jmenuje se Jérôme Adamek a je to Francouz a žije ve Španělsku. A já to vždycky čtu jenom, vyměnila trenéra a teď všichni čekáme, co se bude dít a ono se to někdy opravdu projeví. U mě se to teda projevilo dost. Jo. On je teda jako dost zvláštní, takový úplně jiný než já, ale funguje to. Funguje to? Hmm.
A co vy potřebujete od toho trenéra, jako kromě toho, že vám říká, nevím, hraj to víc ze zdola, nebo já nevím co? Takovou herní pohodu, takovou, abych rozuměla té hře, abych rozuměla tomu, co mi řekne před tím zápasem, tu taktiku, jakoby proti komu hraju a tak. A to on mi docela logicky vysvětlí, takže dobrý. A on si studuje toho soupeře, jo? No, on si vždycky půjde na počítač, tam to prostuduje a před zápasem mi řekne nějaký jakoby hlavní body, co bych měla hrát, jak bych měla tu holku porazit. To je jako docela důležitý. Je, no tak to samozřejmě. A co je s tím hekáním? To je pořád povolený ještě. Jo, furt, to je hrozný. Takový ječení hrozný, co? No ne, tak to... Pro lajka diváka, když se koukne, pardon, Šarapová a Zarenka, na to se nedá koukat. No to můžete poslouchat, to můžete sejít vedle. No, to se nedá. A jenom slyšíte ty údery. Ale když proti něma třeba hrajeme, tak, nebo hraju, tak je to takový, nevnímám to. No to jsem se chtěl zeptat, a působí to na vás taky? Nevnímám to, to sleduju ten balón. Jako... No dobře, ale já bych si třeba dal píštělko, já bych zase písknul vždycky. Já bych řekl, ona heká, já pískám, jako každý máme něco. No tak co je? A jak bys si to udechal, to nejde. To nejde udechat? No já bych asi dlouho nedechal právě. Takhle, tak jsme jak dlouho to trvá? Tady v Čechách třeba oni s váma teda jdou na toaletu, vezmou si vzorek a zase někam odčupačej? No pošlou ten vzorek to... No ne, ale jako vypadnou hned z bytu zase? Jo. Nebo kdo je hostíte, nebo si chtějí prolínou Prahu ještě, nebo... Ne, to ne. Že jste s nima šla na oběd? Jdou pryč. Jo. A dá se vystupovat, jak často to je? No a čím jste vejš, tím je to častější, ne? Jak kdy, jako by třeba prvního půl roku je to víc, pak toho druhého míň, jako jak kdy. Jo. A já jsem teďka byla testovaná za 4 týdny 3x. No tak vy jste stará známá firma. Že jo? Na vás se musí dávat bacha. Nebo se objeví další aloe a moje katastrofa. No a řekněte mi, co je pro vás nejhorší? Tak vy hrajete takový útočný tenis, že jo? Takový na síť chodíte ráda? No jako chodím ráda. Nejste ta bušička od čáry, ne, to nemůžu. Proč nemůžete? Protože jsem hrozně malinká a nemám na to sílu. Prostě neumím bušit, nebo to není můj tenis. No, běhací a vždycky doběhnu na síť a tam to zabiju. No a já jsem třeba koukal, jak když jste hrála s tou Číňankou, jak se jmenuje? Lina. To už skončila. No ale to už je strašný. No bylo to takový zajímavý, protože to bylo 7-6, 7-6 a já jsem tam, to byl fajn zápas. No to krásný zápas, ne, ale já jsem si říkal, abych chvíle měl pocit úplný bezradnosti už. Jako kam to mám hrát, abych jako, ne, právě aby to nebrala furt. Aby to nebrala. A ona dává kraťasy ráda a takový, že jo? Lína. No, tam jo, v tomhle, co jsem viděl v té ukázce. Párkrát asi dala. No. Na té trávě jsou dobrý ty kraťasy, no. Ale jakoby ten zápas... To by mě strašně lezlo na nervy, ty kraťasy. Jo. No jako dát ho ne, ale dostat ho. Obtížný, no, protože je to namáhavý, že jo. No ještě na té trávě, jak to vůbec neskočí. No, tam to neskočí, teď tam doběhnout a teď už musíte být zase. A teď vám to třeba může poklouznout, že jo, takže může spadnout, no. Takže musí jako docupitat. No a do toho musíte teď být za kolik 20 vteřin zpátky na tom, už zase, no, a zase tam sotva došel. Po no. Takovým kraťasu. Pak zase dostanete warning. Jo. Když tam nejste do těch 20 sekund, tak... No, ale tak teďko máte přestávku, pak... Pak odletím na Malorku, tam budu zase trénovat. Tam budete trénovat. A ten trénink, to je furt stejný, ne? Furt dokola stejný. A ještě v té přípravě, to je jako ty hodiny, 4 hodiny, pak kondice, to je tak 5 hodin na kurtě. No to jsem si říkala, baví vás to? Jo, jako baví mi to, ale bolí to hodně. Jo. 4 hodiny hrajete? No a v přípravě jakoby jo. Když jakoby během roku, tak to ne, ale v té přípravě se hraje tak 4 hodiny. A pak se ještě jde běhat a tak. Ještě běhat potom, po těch 4 hodin? Nebo předtím, běžet domů, nebo během, různě. A ještě cvičit, jo. No, tak všechno dohromady. Měsíc na to máme se připravit na další sezonu. Jako dostat se do kondice teda. No a pak, ono není kdy, protože pak se furt lítá, co? Pořád, no, takže to právě taky... to musí nahrát za ten prosinec. No a je tam něco, od určitý fáze přece už víte, jak jste dobrá, že jo? Co byste měla zlepšit, v čem jste horší. No a je tam něco, co člověk může úplně převrátit ještě? Jako v psychice nebo v tenise? Ne, v té hře třeba. Určitě, rozhodně. Jo. Tak podle toho taky proti komu hraju. No a kdo jsou takový nejneoblíbenější? No nejhorší jsou pro mě, jak jsem malá, takový ty liftařky, jo. To mě skáče až úplně nahoru a já nejde jo, mi to. Ty liftovaný balony, vy to máte všechno jak servis pak. To zas ne, ale ne. Jakoby skáče hrozně. A ještě na antuce, to se mi moc, nemám ráda hrát na antuce. Máte ráda rychlý povrchy? A tu trávu a na betonu a tak. A beton taky. No ne, a tak tyhle ty liftařky nemáte ráda, no a potom z těch hráček takových světových?
Máte nějakou... Jako člověka? Ne, jako, na, jako partnera, koho nemůžete porazit. Nebo nemůžu říkáte... porazit spoustu hráček. Jo, ne, ale že tam si říkáte třeba jednou, ale tadyhleta, to je beznaděj. Serena? Jo. To jako je beznaděj. A proč? Čím to je? Tak... Tak třeba, že má jako sílu větší než já. No ne, tak jste na kurtě a teďko hrajete se Serenou. A ona taková srandovní, my třeba jsem s ní hrála a ona no. vyhrála, nebo já jsem vyhrála los a ona jako na mě, good for you. A já jsem no. teď mě zastrašila, já byla úplně pod zemí, že jo, v ten moment. No, no a pak mi dala pár S a šlo se. Ona taková prostě jakoby má sílu hroznou. A když proti ní stojím, tak se cítím takový jako tintítko a úplně jako jo, a to dneska to nedám lítaj, zase. Lítají tam ty balóny všude okolo, hrozně. Rány. No, no balóny lítají dost, no. No ne, tak si vždycky říkám, že někdy může být problém to tam vůbec vydržet, celý ten zápas. No tak to tam jako tak setrváváte, ať už je konec hlavně. Jo, jo, tak se vystřílej a my půjdeme domů. To se ještě nestalo, no. No a jaký vliv mají diváci na vás nebo publiku? Má to na vás vliv? Jak kdy, když mám dobrou náladu, tak jsou jakoby se mnou. Jo. A když mám takovou tu okurkovou, tak mám tak proti mě. No ale jestli to na vás má vliv, jako jestli vám to zvedne výkon, nebo cítíte to? Jo, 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 diváky jo. mám ráda, hrozně. Jo. Hlavně hrát v Česku, to mě baví. A pak mě zajímá, to se děje v tom tenise taky, přijde vždycky nějaký nováček, najednou všechny vyporáží na jednom turnaji. A pak už se to zase nezopakuje. No protože tu holku neznáme, takže nevíme její herní styl. Takže jsme z toho takový jakoby překvapený, takže nás všechny porazí, ale třeba za 3 týdny už víme, už co a jak se děje a už je to lepší, no. Jo. Narážíte na tu Bouchard. No ne vůbec, a to se děje i v tom mužském tenise, že najednou se někdo objeví na chvíli, ale všichni si říkají novej nějaká hvězda tenisová, on zase za měsíc zahučí zpátky. No tak třeba ty jakoby nováčkové nebo ty, co hrajou ty jakoby velký turnaje poprvé, tak taky nemají co ztratit, že jo. No, to je takže pravda, jdou do toho, jakoby, že se jsou natěšený a to a ten tlak tak necítějí, takže hrajou líp. No a vy sledujete ty tabulky, že jo, to je pro vás důležitý, ne? Ta jo pozice. I ne, protože když na to sledujeme, tak zase další stres. No kolikátá jste byla po té přestávce, po tom aloe vera? Po aloe vera, po borůvkách. Po borůvkách jste byla kolikátá? 220. 220 no, jste si. No, no, no. A za rok jsem byla 94 a teď jsem 26. Tak to jde docela dopředu. To jde dobře. No. Blbý borůvky. Ale možná, že to bylo k něčemu dobrý, protože jsem si tak jako odfrkla. Od toho tenisu a no, od, jo, jako, jo, to od jo. těch lidí a to. 6 měsíců prázdniny. No. No. A teďko, co s tou šlachou teda? No tak ta se spraví jedině tehdy, když půjdu na operaci, ale já na tu operaci nechci jít, protože by to byla zase roční pauza. A já už si myslím, že už bych asi to nedala zase zpátky, ten návrat. No dobře, ale přece nemůžete v takovém stavu hrát? Tak hrál jsem rok, jako bolí to, ale... Nevím, no. Pokusím se to nějak, jakoby, aby ta bolest byla menší. Tak si vezmu místo jednoho ibuprofenu 2. Vy můžete ibuprofen? Ibuprofen můžu. A ví to Mezinárodní tenisová federace? Ví to, udávám to do těch papírů. Že se ládujete ibuprofen? No. Vy nepřišli do bytu a šuplata, hele, někde. Ne, ví to, cokoliv to si dám do pusy, tak je všechno jakoby... No, ale to vás zase oslabuje, že jo, ibuprofen. To, jo, to nevím. No, to že jste, jak máte menší postřeh určitě. Tak jsem to byla celý ten rok a ten byl docela fajn. Tak mi to nepřišlo. Pamatujete si z toho roku něco? Jo. Jo, celkem dost. No ne, tak je to škoda, protože vám to možná trošku snižuje výkonnost, že? Ale třeba taky ne, protože jsem jakoby zafixovaná jo. tu bolest a nejsem taková jakoby ve stresu. Ono se možná může ukázat, že vy jste typická ibuprofenová herečka. Teniska. To asi ne, ale... No ne, ale tak je to škoda, že nejste v plný kondici, že jo? No jako... třeba nemůžu běhat, no. Jakoby jít si zaběhat třeba hodinu nemůžu. No ne, na kurtě? A tak si to šetřím na ten kurt, aby mi ta noha bolela míň, tak nechodím běhat, ale jdu běhat na kurt. Jo, a i na kurtě si řeknete, tohle je dlouhý balon, ten nepoběžím teďko. A tak tam to ne, to ne. To vám nedá. Ne, jsou taky 20 metrů, doběhnu. Jo. No. No ne, ale že vás to jako oslabuje, tak byste mohla prostě být ještě lepší, mě to hrozně dráždí, že... No tak třeba mám na to měsíc, teďka třeba se ta noha zlepší. No a musíte tak jít za nějakýma odborníkama, kdo vám řekl, že se to musí operovat? 2 odborníci už.
a pak další dva mi řekli, že ne. Tak já, tak si no. Vyberte. No. No tak, tak děti za těma dvěma, co říkali, že ne? Nebo co říkali ty dva, co říkali, že ne? Že... No, ty dva mi říkali, že mám cvičit na tu nohu. Jo. No a když cvičím, tak mi to ještě víc bolí, tak já tomu nerozumím právě. Já prostě už a mám... odkud byli ty odborníci? Španělsko. Španělsko? Mm-hmm. Tak zkuste český. Taky jsem byla a ty řekli operace. No ty tak teď operace. Si vyberte, já nevím. Tak zkuste americký ještě. Ty mi uříznou nohu, ne. Myslíte, že vám to ne asi. A to vy nemáte kontroly zdravotního stavu? Nemáme, to si kontrolujeme jakoby sami. Jo. Jako jdeme k doktoru a oni nám... Ne, že o vaše zdraví se nikdo nezajímá teda, jenom doping. Ne. Prosím vás, a co kdybych se popil? Je to vnímaný jako taky doping? No to... Nebo kdybych přišel opilej na kurt. Nazdár, jedeme. Já myslím, že jenom nějaký promile můžete mít, ale nevím kolik. Já jsem to neskoušela, no, nevím. No tak když půjdete na ten doping a budete opilej, tak... Ne, když přijdu na zápas, ožrali, evidentně. Můžete být ožrali, jak chcete. Můžu, ne. No. A když nebudu nadávat, jenom si tak spokojeně mručet. Ale zase diskvalifikace. Za co? No, protože se jakoby nedáváte 100%. A já, je svoboda, ne? No, já si dávám, kolik procent chci dávat. Dám tomuhle soupeři 50, druhýmu 50. Ale to posoudí ten rozhodčí. No, to bych zešílel. No. Když rozhodčí řekne, vy to flákáte, vy se nesnažíte, tak on vám může vás diskvalifikovat. Že se nesnažíte? No jakoby, že tam chodíte jako takovej lála, tak je vám řek, to jedno. Tak pojď, tady máš raketu a pojď mě to ukázat. Ty snaživko. Na schůdkách. No ne, tak přece mě nemůže nikdo vidět do duše, jestli se snažím. To nemůže, ale prostě takový je pravidlo. A to se vám stalo, že řekl, že zaberte, že se flákáte? No, mně se to nestalo, ale vím o případech, jakoby, kterým to řekli. A zase jako dal varování? Zase jako warning a on pak přijde na tu lavičku, no. Ten hráč, a on se s ním jako tak jako popovídá, jako co tohle má znamenat. No, to by špatně dopadlo. Jsem grogy, co mám dělat, vole? Co tva lezu, jsem rád, že dolezu. No, ale ne, to by jako třeba, že kdybyste netrefil půl setu balon a dělal byste jako promáchnával byste schválně, tak takhle. A jak poznáš, že je to schválně? Tak když promáchnete, běží, jako letí na vás míč, no, a indispozici, no. A promáchnete. No jsem indisponovaný, no. Mám krizi. Tak nenastoupím na kurt. Ale nastoupím, krize přišla během zápasu. Když jsem viděl, jak hraju, dostal jsem z toho krizi. Nebo psychickou. Nemůžu krize trefit balon, už 10 minut. Samotnýho mě to mrzí. No ale nemůže mě říct, tak warning, hele, dostaneš pokutu za to, že ti to nejde. Co představte v hokeji, že jde sám na brankáře, nedal a ven! No. To je konec sportu. To je šílený, ne? Tak vy byste ho ukecal, že žádná diskvalifikace, nic, žádná pokuta. No, ještě mě zajímala jedna věc, a třeba, když bych tam takhle přijel na turnaj a přijel s partnerkou, je do toho někomu něco, nebo co? Ne, proč? Ale bych třeba měl dvě partnerky. Taky nikomu do toho není nebo nic. Tři. No tak to už bychom jako... Jako vy, ale se myslím, to děje. Ta federace jako do tohohle mluví, zasahuje, ne? Jo, takhle ne, to si ne. Můžete přijet lidí, kolik tam chcete. Tam teda všude je ta antidopingová kontrola pořád. Čili odevřete skříň a on moč, 90 mililitrů. To ne. Počkejte, kolik oni chtějí mililitrů? 90. A nejde si to nadělat dopředu? Nejde. Jak? Nade? Jak? No prohodíte to. Mhm, super. Takže máte 2 roky a konec tenisu. No nesmí to vidět, jo? No a jak je, když s váma je? Je no, furt řeknu, za podívej, co tam nelítá. Hele! A to nemáš 90 z Berouna. No ne, ale do tohohle soukromí nemluví. Jako. Ne, to vůbec. Když půjdu na večeři, dám si šampaňský, že by přišel, řekl šampaňský, ne, ne. Nebudeš se ale snažit. Ale to není u vás pořád, to oni si jako vyberou, oni máte pavouka, tam jsme nalosovaný a oni udělají jako namátkou, prostě si vytáhnou, jako budou losovat, šup, strýcova a jde. Nevím, ale jak jste mluvila o tý třeba ve Wimbledonu, jak s váma furt chodí. Tak to třeba jsou ten den hráči, kteří prohrajou a druhý den jsou třeba hráči, kteří vyhrajou, to je různý. Jo takhle, já myslím, že přijdete na turné, tam nastoupí hned tahle ta hlídačka. No to se taky může stát, ale když jste na hotelu, no máte adresu, na hotelu jsem od 9 do 10, tak oni přijdou.
No já nechci, aby chodili. No a tak... Já bych řekl, já jsem na hotelu a nerad bych, abyste... Já bych si tam dal to červený na kliku. No Neruši. A tak to máte Miss Test. To máte Miss Test a když máte 3 Miss Test, tak 2 tak roky. Je konec. No? Je 2 roky pauza. No. No což by u mě už byl konec. No To v mém případě, abych dohrál. No. A těšíte se teda na tu sezónu? Jako těším, jo. A teďka si to nějak jakoby nepředstavuju vůbec, teď je volno. No tak bude, teď jste sotva dohrála, no že? Právě. No ale teď vám to šlo dobře. Bylo to fajn. Budeme vám držet palce. Děkuju. A takže vy z mezinárodní bezpečností se to tam krásně jaksi pronikla. To bylo ještě proces studia. Jo. Tak paralelně. No tak já jsem... No a vlastně tam to vzniklo, že jste s tím začala živit? Nie. Jo. A vlastně jsem se rozhodla vystudovat něco, co nemá s tím nic společného, kdyby se mi něco stalo, když skončím na hodniku, alebo mám nějaké znetvorení, nějaký úraz, potom samozřejmě se už nedá pracovat. Momentálně těž jsem 6 týdnů na PR, protože jsem si zranila chrbát, takže mám aj Čili byste to studium dělala proto, abyste si to dělala jako na zadní kolečka, když nebudete moc případně tancovat? Buď když nebudem, ale teda po tanci, já už pracuji, to je také 2-3 roky, půjdem do tanečného bohu. Jo, ono, s tancem se končí brzo, že jo? No, a vy jste asi tančila všude po světě, ne? Tak všady v ní, jo. Ne. No, v několik krajinách, ale všady se... A kde nejradši? Ono je to teda takový zvláštní, že jo, protože v některých těch arabských zemích to musí být zvláštní, ne? Tam je to úplně jiný než v západu evropských třeba. Já robím i v Evropě tady výučně s arabským publikem, s arabskými hudobníky, manažery, takže... Takže je znáte dobře. To nie je ani tak okrajně, je to z toho, že mám nějaké místo, nějaký podvod, nebo divadlo, nebo kolektiv, který mám radši jako jiný. Já vím, ale tam je taková zvlášť, oni na to rádi chodí a pak se nesmí říkat, kdo tam byl, že jo? Keď tam přijde někdo důležitý, tak... No, tak se to nesmí říkat, že jo? Do CVčka si to nedáte, no? Tam nějakýho prince nebo tak, to nevím. Jo? A stále nemáte strach o svou bezpečnost? No ne, takhle, že se jako pojďte v prostředí, že stačí něco říct někde a může to být pro vás nebezpečné. To nehrozí. Ne, to nemyslím, no, o kariéru, no. No, čili to je orientální tanec. A vy to teda děláte vlastně hodně pro... diváky z Orientu, takže máte vyzkoušený, že to jako věrohodné. Takmer výlučně a aj já si vyhledávám také zákazky, také zmluvy, angažmá. No ale tak když jste ve Vídni, a na Slovensku taky vystupujete? Velmi málo. Málo? Arabský podnik v podstatě neexistuje taky, který by mal program. Vo Vídni je dost velká arabská komunita, tak jistě byla tam. Aha. Aha. A v Praze? Jsem ještě netancovala v Čechách, a teda v Česku máte velmi šikovné tanečnice. Jo, že to odtančejí naše holky, jako. Jo. Já jsem vám právě chtěl říct, že v tomhle, jako já to pro sebe nevidím moc. A dokonce tady zezadu, když jste začala, tak to vypadalo, jako kdybyste dostala křeče úplně. To je tak... Ne, ale vy, když hejbete těma částma tady, tak to vypadá, že jako máte nějaký elektrošoky, no. Až jako nepochopitelný. Já třeba si nejsem vědomý, že bych tohle částí těla někdy v životě pohnul. Tam je to mrtvej kus krauze. Tam je bůček. No ne, tak tohle abych jako neviděl pro sebe jako moc šancovit, čili to abych netrčil. Ne, máte pro mě něco klidnějšího, jako na ten večírek, kde teda uvažuju o tom, že bych tam seděl radši v koutě možná. Něco, co by můžete s těmi jinými lidmi tancovat, abyste byli jako, že součást té zábavy. Dobře, čili představíme se, že já jsem jako na tom večírku, vy jste místní rozdivočelá Arabka, která najednou vidí chlapa. No já nebudu tančit s chlapem.
Jakože bych tak... Ale já nechci s chlapem tančit. To je brtěl s chlapem. No to vůbec ne. Ale co, u nich mě je jedno, já s chlapama netančím prostě. Jakože jsme se blemcali ještě po sobě. Já s chlapem nechci tančit, já tančím jenom s ženama. Jo, to jsou tak, já, to je takhle v řadě. Jo, to je jak v 60. letech, ale takový ty lety za ruku a to. Já mám rád ten individuální tanec s tou ženou. No dobře, tak mám tam vůbec chodit na ten večer? No tak ale ukažte, co bychom tam tančili teda s ženama, ale... Je potřeba, abych to věděl. Dáme si dabke? Že řeknu, děcka, co si dá dabke? A oni řeknou, ten se v tom vyzná. Přesně. To asi to pak napíšu, bo já to zapomenu. Dabke. Čili budu trvat na to, že dabke. Ano, lebo těch rádových tanců je vela podle krajín a to je jeden z nich. Jeden z nich, dabke. Já řeknu, že jsem starý dabkař a že nerad. No a teďko dobře, tady se postavím mezi ty. Ano, tak to budu udělat v rádě, dobré? Držia za ruky, dobré? No s ženou mě to nevadí. Dobré. No. Alebo tak můžu se za pleci, jako když budu vedle vás chlapi, tak můžu... Takhle může. Jak chlapi? No, všichni to oznámí na party, kde jsem chlapi. Tam nepůjdu. Já řeknu, dneska tančím dabke v jiným baru s holkama. Já jsem dneska s vašima holkama a tančíme dabke. Tak, a jde dál. Čili můžu ji takhle vzít? Můžu. Ježiši. Víte, jak je český tanec? To je nějaký upejpavý celý. To je o strach tam vůbec jít, hele. Jste mě sách na vlasy, no tak. Vy jste haklivá, jo. Jo, to já byl taky když. No, on mě bude stačit. Jo, to nestačí, dobře? No. Lebo... Jde tím odtančit domů taky? Jde, a oni no. To aj hodinu a půl, zkuse to povědět. Hodinu, až hodinu a půl, jeden krok? A tomu říkáte večírek? No, ale vy jste na takovém zvolení? Ne, a nerad bych se jí dostal. No, ale to velmi zvěštěvá, to se úžasný zábavit, to se teraz nezdá. Nezdá. Ne, když to popisujete, tak ne, ale tak můžeme si dabkat spolu, ne? No! No! Ještě to vyčasovali. No, vykop. Jo, ještě budete jako podrážděná nějaká. Ježiš, to je... No, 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 jako chláp, no. Pojď už domů. No. Takže si dupne, no. No, tak já budem věc normálně. Ne, počkejte, to budeme celou dobu dělat tohle? Ne, tohle, co jsme teď dělali, to budeme dělat jako hodinu a půl tam? No, na to nemám asi čas. No, tady ne, ale na tom večírku to se dělá. Ne, těch kroků je velmi velá, ale tak taky nevím, to vám nevím. Prosím vás, tak mě ukažte nějaký jednodušší. To je nejjednodušší. Tohle je nejjednodušší. Podle vás, ne? Ne, to je ten základ. No tak naposled. No, tak já poprosím, počujte. Mě to ruší, ta hudba. No, ale vy musíte, abyste ten rychlost počul. Jsem věděl, že bude ten kopanec. A ještě mě řekněte, proč Raňa? To je umělecký jméno. Aj. No. Ne, no ale Raňa. No a já. O svatým Janovi jste neslyšeli? Něco, ano. No, svatá Raňa. Raňa. No ale co je na tom, když se ptám, co to je Raňa za jméno?
jsem ho nikdy neviděl. To je nějaký arabský? Raňa? No, můžu být arabský. No ne, tak jaký je to jméno? Nebo jste si ho sama vymyslela? Nie, to je to jméno. Raňa? Ano. A jako, k čemu by mělo blízko? Jako, k Jiříně? Ne, ne, ale to je... No, ale Raňa je... To je arabský? Může být arabský. Ne, může být, tak kde jste sebrala to jméno? Raňa. Tak se stíhat někde matka, se tak křtěná? Nebo vy tak máte... Ne, ale máte jako rodný jméno to? Raňa. Ano. Opravdu? Já myslím, že jste si to dala jako umělecký. No, používám to jako umělecký. Čili jako umělecký používáte svoje jméno. Já taky.